s tím samozřejmě člověk počítá ve chvíli, kdy kývne na jaksi tuto spolupráci, že to je čistě jaksi hledání ve vašem rodu a tím pádem ve vašem soukromí, čili to mě nikterak nevadilo. Musím říct, kdyby mě před natáčením dali přečíst přeložený manuál BBC, kde ta náročnost asi je nejspíš popsaná, tak bych si to možná rozmyslel, protože tak když si řeknu, že jdu točit dokument, tak jsem měl nějaký svoje, teďko přijdu, že laický představy, jak to chodí. No, bylo to opravdu pro mě náročný, zvlášť pro mě, který je zvyklý prostě přijít v 6 hodin do divadla Semafor, v 7 se spustí kamery a v 9 už jsem doma, tak tohle bylo úplně něco jiného. Zažil jsem mnoho překvapení, zažil jsem i velice pozitivní překvapení, ale našlo se i velice a nečekaně negativní překvapení. Pro mě to bylo doslova šokující zjištění. Postupně, jak jsme šli dozadu a co já jsem se o své rodině ze strany tatínka dověděl, to se mnou opravdu seklo teda, jo. Ale nebudu to prozrazovat, protože to by pak nemělo smysl, abyste se na to dívali. Šlo se, mám pocit, až někam do 17. století, čili hodně hluboko do minulosti.